Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Pánové, jsme všichni. Je zle. Jede k nám revizor. Co si to dovolujete? Nejde si! Myslíte si, že nevím, co je toto vaše jiné ubytování? Jakým právem? Já sloužím Petěrburku na ministerstvu! Kruci, to je metr všechno výše, kruhu donesli. Co mi vlastně píše? Pospíchám, drahoušku, měl jsem na mále, avšak při troši štěstí za dvě kyselé okurky a půl porce kaviáru. 20, chci do toho pletenosti. Ty učetl, jak jste v tom štěchu. Avšak při troši štěstí, všechno dobře dopadne. Připrav pokoj, ten žlutý zubinem se netrap, najme se ve špitále, hlavně na kyslí, co nejvíc pití, a kupec Abdulie, pošle to nejlepší víno, nebo z toho jeho křeftu, nadělá s koničkou, na dřív, vyhýbám koničku, zůstávám kůj. Anton Antonovič, to vozní vymuchanusí, když jste pane. Ale hole, musíme pánové, co takhle nějaké zábavy? Co? Pořádáte? Kartičky! Kartičky! Nemá karty, já tady! Kde pak? To já se podívám na žaludového krále, kde se tam chledne žaludek. Já vlastně ani nevím, jak se to drží. Já jsem po nejdrátě ten postavil domeček z karec, to jste potom měl vidět ty sny. Já nechal kvůli tím někdo může ubíjet drahocený čas! Včera na mě lotr trhnul z toho muž. Dovolte, abych se představil. Školský inspektor. Dobrý den. Prašte, prosím. Bože, s tím jsem nepočítal vzít či nevzít, to je otázka. Ale co vezměte si. Dobrá značka. Pravda, v Petěrburgu se dostanou lepší. To byste teprve viděl to. Thank you.